Takže děkujeme Kmotrovi, že nám dovolil použít tady ten servit. A... Tak, tak, to je číslo účtu, kdo by chtěl přispět Kmotrovi. Přispějte, kdo nemáte, nemusíte. Takže moje manželka má dneska narozeniny, takže přejeme ze srdce hodně štěstí, hodně zdraví, hodně lásky a spoustu úspěšných let. Happy birthday to you, my darling.
Ještě Martínek, no. Takže z vás poprosím, všichni si nalejte. Já bych si nalil, nemám co, tak doufám. Nalejte si všichni. Nalejte si všichni, Filipe. Haló, slyšíme se. Nalejte si všichni. Bebíku, nalej si, vole. Prosím vás, postavte se všichni. Takže ještě jednou přejeme mojí ženě k tým 25. Hodně štěstí, hodně zdraví, hodně lásky. Na zdravíčko, maminko naše. Jo! Takže mojí ženě bylo dneska 25. Ciao.